Ahoj děti. Jsme na straně 9, nadepsané A9 a pokračujeme třetím cvičením. Nejdříve si prosím přečtěte zadání. Spočítej a napiš. To jste bravurně přečetli. No a tohle vypadá trošku zajímavě. Jo, a já tady vidím to znázornění, které jsme viděli ve druhém cvičení, tam jsme si ho vysvětlovali. O co tady půjde? Máme jedenáctku, ale tu nerozkládáme na dvě části, ale na tři části a pozor, první dvě části musí dát dohromady deset. Tak, dopočítadlo a vysvětlíme si to na dopočítadle. Takže 11 rozkládám na tři části a pozor, tyhle ty první dvě části musí dát dohromady 10. Jak to tam bylo? 6 plus něco, to musí dát dohromady 10 a plus ještě něco dává dohromady 11. Tak, 6 plus něco, to se musíme zastavit na desíce to doplníme do, de, do deseti, takže já si to tady takhle označím, a potom ještě do jedenáctky. Tak, 6 a do deseti, to se mi tam vejdou čtyři, já to takhle zapíšu, a ještě do jedenáctí jedna. Tak, výborně. Takže se vrátíme. Sem a jedeme šest a do deseti. Tady je to dáno, dáno tou svorkou. A čtyři. A do jedenácti. Tady rozkládáme jedenáctku. Ještě jedna. Tak, pojďme se podívat na další příklad. 12, rozložíme na tři části, začneme 5 a do 10, kolik nám chybí, a potom ještě do 12. Tak ještě jednou na dopočítadle. Máme tam 12, rozkládáme na tři části, 5 a Kolik chybí nejdříve do deseti a pak ještě do dvanácti. Tak pojďme na to. Pět. A kolik chybí do deseti a potom ještě do dvanácti doplníme. Do deseti pět. Hnedka zapíšu. A do dvanácti. Ještě dvě. Tak, tady mi to trošku skáče, odpuste mi to, prosím. A doplníme sem, jak to bylo. Pět a do deseti chybí. Pět a do dvanácti, dvě. Tak, rozumíte? Zkusíte to sami. Držím vám palce. Přerušte video a dořešte. 13, 6 a kolik chybí do 10 a potom do 13. Vrátíme se sem, smažeme a pojedeme. 6 a kolik chybí do 10 a potom ještě a kolik chybí do 13. Takže do 10 4 a od desítky do 13 3. Tak vrátíme se. 6 a do 10 4 a do 13 3. Tohle už uděláme bez dopočítadla. 9 a kolik chybí do 10 1 a do 14 4. Tak, řešeníčko, řešení svítí zeleně. Možná trošku náročnější, ale za pomocí dopočítadla to zvládnete. Vládli jste to? Já si myslím, že ano.